Takže čau všichni, já jsem Sinister Sun a hodně dlouho jsem přemýšlel, jak vám podat vlastně ty recenze na to vybavení tí tiskárny a tak dál. A myslím si, že ta recenze nebo ta mini recenze těch dílů bude úplně klasickým stylem. Nebudeme to nějak jakoby lámat přes koleno. Normálně uděláme recenčku, přiblížíme si ty věci, ty parametry a tak. Takže dneska nás čeká recenze na Sprite Pro Extruder, kompletní balení. A dáme si intro, pak si dáme nějaký b-roll, nějaký přiblížení a jdem na to. Takže uděláme si úplně klasický unboxing ze začátku, popíšeme si všechny funkce, které Sprite Pro má, všechny díly, které najdeme v balení a podíváme se, jak na tom konstrukčně a jakoby mechanicky je ten extruder. No. Takže nejdřív se podíváme na krabici. Krabice je velice pěkná, líbí se mi. Můžete vidět, že je dokonce magnetická. No, tady doma je magnet. To je moc hezký. A je tady krásně nakreslený, jakoby technicky nakreslený ten extruder. A vidíme, že se jedná o Sprite Extruder Pro Kit. Jo, takže tam je úplně všechno, co potřebujeme k přestavbě na těch Ender tiskárnách. Jo? Samozřejmě tady máme, protože to pro verze, tak tady máme vlastně do 300 stupňů. Vidíme, že je to vlastně celokovový design, což si ukážeme pak. Má to dual gear podávání filamentu. Je to vlastně kompaktní, že není velký, je to opravdu takový středně velký extruder, je to fakt malinký, není žádná bestie, to není. A že má velký kroutící moment na těch podávacích kolečkách. No. Se podíváme zezadu, tak tady už toho máme trošku víc. Vidíme, že máme napsáno, že je to vlastně malej hot end s velkým výkonem. Máme tady, že to má duální kolečka s daleko stabilnějším podáváním toho filamentu. Že je to vlastně, že to má víceméně
all metal design, to znamená, že je to celokov, má to titánový heatbreak, na ten se kouknem, ale já mám koupený ještě jiný, mám bimetal, takže ten se taky podíváme. Měl by nám to měl by nám to stačit protisk až do 300 stupňů. Tady máme multimodule switching. Samozřejmě můžeme si koupit i vlastně vodní chlazení a koupit si vodní vlastně ten na vodní chlazení ten chladič. To vám pak taky řeknu. Samozřejmě titánium, ten titánový heatbreak a bimetal, a to si všechno taky řekneme při tom, jak to budeme pro toho prohlížet. Vysoký kroutící moment, až 80 N. Je tam převod 3,5:1. Takže daleko stabilnější podávání filamentu. Máme samozřejmě, je tam šroub na, je tam perko na šroub na vlastně ten přítlak toho těch dvou koleček. A samozřejmě je tam taková páka na uvolňování té struny filamentové, takže víceméně je to takový rychlý vyměňování, jo. Tady píšou něco o nějakým efektivním chlazení víceméně toho chladiče, který tam je. A easy to operate, samozřejmě. To je samozřejmě to vytahování toho filamentu a přes tu páku a tak. Myslím, že je to vlastně dobrý řešení. A jinak klasicky Creality, jo. Made in China, samozřejmě. Tady už nemáme nic moc. Takže jdeme na to. Jdeme to otevřít. Takže, když to otevřeme, tak tady na nás vykoukne manuál. V manuálu máme samozřejmě, co všechno to obsahuje. Takže samozřejmě obsahuje to ten vozík na ten extruder. Samozřejmě to obsahuje kabel, samozřejmě šrouby a trysku náhradní. A tady už máme samozřejmě popis, jak máme instalovat, co jaký kabel je, kde co zapojit a jak co nastavit, jo, je tady kompletní vlastně návod od Creality. Takže ten dáme stranou a dostáváme se k jádru pudla. Tohle to je ten bimetal heatbreak do toho Sprite Pro, ten jsem koupil zvlášť. A asi nejdřív začneme tím příslušenstvím. Takže tady vidíme, že máme ten kabel s těma konektorama. Ten kabel se zdá být hodně dlouhý, což je super. Má to takovouhle pro ty, co se hrabou v počítačích, má to takovýhle konektor podobný na SATU. A myslím si, že je tady pěkně popsaný, když tak v tom manuálu je vysvětlený, co a co je, kam a co dát, takže v tom by neměl být problém. Takže to by byl kabel. Dál tady máme trysku na výměnu. Pak tady máme šroubky na přichycení toho Sprite Pro k tomu vozíku. Dál tady máme samotný vozík, který je samozřejmě unikátní, protože
ten obyčejný enderovský má jenom tadyhle ty dvě díry, to všichni víme, jenomže ten Spirit Pro má uchycení na straně, že jo, takže musíte vyměnit ten vozík za tenhle. No, to kompletní balení ho má. Když jste si koupili to obyčejné balení, jenom ten Sprite, tak ten vozík nedostanete. Jo. Tak. Další věc je, tady je kablík na Beltouch nebo Certouch a to propojení a tady už nic nemáme. Takže tady jsme si, tady je, tady máme samotný Spirit Pro extruder. Můžete vidět, že je opravdu kompaktní. Proti mojí ruce to není nějak velký. A v čem je ta unikátnost tohohle extruderu? Je to v tom, že vlastně vy tady máte motor, a tady je ten šroub na to lazení toho vymezení těch dvou koleček, toho vlastně toho přítlaku. A tady máme páku, která nám povoluje ten filament, takže velice jednoduchý, jenom se tady stačí zmáčknout, vytáhnout, no a nemusíte nikde nic šroubovat nebo tak, jo. Ale to je hodně rychlý. A vlastně ten extruder jako takovej je jenom tohle. No, tady je ten převod, ta kolečka. Vevnitř jsou ty podávací kolečka, ta páka to vlastně přitahuje přes tu pružinku, přes ten šroub, který to vlastně to. A tady dole už máme chladič. Jo, tady vidíte chladič. A jak tam psali, ten vodní blok, tak se dá koupit jiný je tohle ten chladič, který má tady dva vývody na ty hadičky a můžete to chladit i vodou, nemusíte to chladit tady tím ventilátorem, jo, bočním. On vlastně fouká, ten boční ventilátor vlastně fouká skrz ten chladič tady ven, jo. No. Dál tady máme samozřejmě kostku, vevnitř je pak vidět trošičku ten heat break, který tam máme, ten bimetal, ten tam pak budu dávat. A samozřejmě trysku, topní tělisko a termistor je tady taky unikátně řešený, protože vlastně to topní tělisko je tady do té desky. A ten termistor a to topní tělisko je tady taky víceméně takhle zachycený. No, to se pak dá víceméně sem do toho konektoru. Takhle. No, to jde teda blbě, že jak je to nový, jak to ještě není úplně tak. No. A vlastně my máme i ty fany všechny napojený, vlastně jeden fan, druhý fan, tady to je kabel od motoru, takže my vlastně máme všechny tyhle ty fany a tady to všechno máme napojený tady do té desky a víceméně tady nahoře je pak ten velký slot na ten kabel, jo, tady ten. No, takže to se tam jenom zacvakne, zajistí a vlastně, když potřebujete rychle vyměnit vlastně tu hlavu toho hotendu, tak to nemusíte nikde pak rozpojovat nic a stačí to jenom vycvaknout ven a vyměnit za novej nebo to. To samé tady, když potřebujete vyměnit jenom topný tělísko, tak ho tady povolíte v tom bloku, tady ho vlastně vysunete ven z toho konektoru, vytáhnete ho, dáte tam nový, zacvaknete konektor a jedete. Ale nemusíte mít celý kabel až do desky a tak dále a tak dále. Že to je jako velká výhoda tady toho extruderu. Jo. Další věc je, že to má integrovaný držák. Tady vlastně vidíte integrovaný držák na Beltouch, 3D Touch a tak dále. A tady to má takovýhle krásný chlazení. Je to sice ten malý ventilátorek, ale
pořešili to tady víceméně docela dobře, je to fouká přímo. A údajně by to mělo jakoby fučet dost, takže to si pak otestujeme. Uděláme pak druhý video, kde si pak povíme víceméně, jak to vlastně funguje, jak to fachá, jak to nefachá. No. No a to by asi takhle k tomu popisu toho extruderu bylo úplně všechno. Ta recenze samozřejmě, nebudem to nějak chtěl protahovat, by to zase nemělo 2 milion hodin. A samozřejmě tady pak můžete vidět, jak to dosedá. Když se pak dají ty šrouby, přichytí se to vlastně na ten vozík tady zezadu. Jo. Vozík je víceméně standardní, na ten profil standardní na toho Endera, takže to tam pak takhle je. Jo. Tak jo. Ještě taková poznámka k tomu bimetalu, jo. Kdyby náhodou někdo nevěděl, co je bimetal, tak vlastně bimetal je, že máte ten titánový heatbreak vevnitř. Jo, to je ta šedá titánová část. A ten bimetal je v tom, že máte titán a tohle to je vlastně měď, jo. Že máte kombinaci dvou kovů. A vlastně ta kombinace dvou kovů je pro ten tisk některých těch materiálů, zvlášť PLA, který by měl se mělo tisknout velmi dobře, tak je vlastně velice důležitá, protože kdybyste měli jenom titanovej ten heatbreak v tom Sprite Pro, tak kluci mají odzkoušený, že to peláčko se tam zasekává po nějakém čase při velkých retrakcích a tak. No. No, proto mi byl doporučený tenhle ten bimetalový heatbreak do toho ho vyměnit. Je taky Origo od Creality. Můžete se kouknout, že opravdu je taky Origo Creality. A je to víceméně, kdyby někdo chtěl kód objednávací pro to, tak tady je. Je to víceméně jedna z takových těch věcí, co jsou potřeba k tomu, abyste opravdu mohli bezstarostně tisknout opravdu veškerý materiál na tom Sprite Pročku, jo. Takže to je taková vsuvka do té recenze na ten bimetal. Proč jsem o něm mluvil a proč to tak je. Protože na ten titán prostě to ne vždycky tiskne dobře a ne všechny materiály. Proto bimetal. Titán a měď, kopr. No, takže tak. Tak, a to by bylo v té recenze úplně všechno. Pokud se chcete na něco zeptat, pište do komentáře. Samozřejmě nezapomeňte na like, sdílení, odběr kanálu a zvoneček, až vám neuteče žádný další video nebo recenze. A u nějakého dalšího videa zase čáves. A nezapomeňte, ať to tiskne!